Pan trenére, dneska se AZ mohl po 4 zápasech radovat z vítězství. Jak byste vy hodnotil a popsal to utkání s Litoměřicemi? No ale určitě bychom to potřebovali a ten výkup kluku se zvedl od zápasu už v hlavě. Ve fritku, je to derby, sice jsme prohráli, ale taky říkám, hráli kluci dobře. Za stavu 1-0 jsme měli 200% šance, které jsme nedali a z protiútoku hned jsme dostali a tam se to trošku lámalo a zlomilo se to, když jsme srovnali na 4-4 a dostali jsme 2 minutky před koncem na 5-4 a powerplay 6, takže to byla škoda. Ale říkám, dneska kluci hráli výborně, hráli slušně a dávali góly, což je důležité v hokeji, akorát potom v té třetí třetině jsme trošičku začali vymýšlet a taková nedisciplina z některých nás málem ty body mohla stát, takže zaplať pánbůh za 3 body a jedeme dál. Jestli se můžu zeptat laicky trošku po nástup do druhé třetiny, prvních 7 minut 4 góly, to je asi dvojnásobek toho, co dáváte běžně za celé utkání. Co jste si o té první přestávce v šatně řekli takového, že to klukům tam najednou začalo padat, nebo to je jenom náhoda? Ne náhoda, tak my jsme tenhle ten hokej chceme hrát, hráli jsme 2 roky zpátky, jednoduše z pásma, jednoduše pod bránu do tlaku a i příchodem Radka Prokeše, ta první lejna hned užila s tím, že vlastně to byla vidět tak zkušenost, takový ten drive k bráně. Takže celé to mužstvo hrálo to, co jsme chtěli a vyústilo to druhé třetí, že ty góly tam napadaly po těch jednoduchých akcích a 100% přihrávka přesně na milimetr pod bránu, takže já si myslím, že to náhoda určitě nebyla. Vy využijete přesilovky dneska taky asi potěší? No určitě, my jsme měli 10 ve fritku a nedali jsme góla, takže zase příchodem některých hráčů za ty přesilovkové se to zase zlepšilo, takže doufám, že to půjde dál. Myslím si, že hodně důležitá byla taky obráněná dvojnásobné oslabení na začátku třetí třetiny. Jak panuje spokojenost tady s tou obranou trojicí nebo čtveřicí případně? A tak určitě kluci a za podpory Dominika v bráně, protože se chytil dneska dobře, takže tam chytili některé 100% gólovky a ubránili to kluci. Tak, ještě máte 2 zápasy doma, rychle za sebou, v úterý ve čtvrtek. Předpokládám, že nic jiného než další sběr bodů byste nechtěli a neplánovali. Ale nebude to tak jednoduché. Tak určitě ne, samozřejmě každý zápas je jiný a do toho zápasu tady přijedou soupeři, chtí taky vyhrát, oni tady nepřijedou na výlet, takže se musíme soustředit a prostě odehrát ten zápas tak, jak jsme odehrali první 2/3. Tak děkuji za rozhovor a přeji vám, ať ten sběr bodů pokračuje. Děkuji.